Revoluční infrapanel, který prosvítí každou buňku vašeho těla s maximálním efektem za minimum času. Díky rozměrům, síle záření 100 MWh na čtvereční centimetr a celkovému výkonu 6000 W je Brainlight Big One ideální pro rychlou a efektivní regeneraci. Terapie červeným světlem zajišťuje rychlejší regeneraci, zlepšení fyzického výkonu, dodává energii, podporuje zdravější a mladší vzhled pokožky, zlepšuje náladu a kvalitu spánku a zároveň snižuje zánětlivost v těle, čímž přináší úlevu od bolesti. Díky vysokému výkonu a efektivitě červeného a blízkého infračerveného světla, které proniká hluboko do tkání a podporuje regeneraci a hojení na buněčné úrovni, potřebujete méně času k dosažení požadovaných výsledků. Vyzkoušejte Brainlight Big One a zažijte revoluci v regeneraci a zlepšení vašeho zdraví.